Ahoj. Tak ještě tomu dám jeden pokus, ale nemyslím si, že to dokážu dohrát, protože opravdu je to komplikovaný. Je tam hrozně skrytých míst a všelijakých komp, co člověk může udělat. Trošku jsem si o tom čet a tam třeba, když neseberete jedny klíče, ale seberete jiný klíče, tak se něco stane, něco se odevře, zavře. Jindy zase, když seberete nějaký klíč, tak se odevře nebo postaví nějaký most někam. Ale za chvíli se zase zbourá, takže když pomalinku postupu, tak ani nevím, že se to tam stalo a zase to zmizelo. Takže tam hromadu skrytých míst, kam se můžu dostat všelijak. A ještě ty různý východy a je to hrozně komplikovaný. Takže na to asi nikdy nepřijdu a trvalo by mi moc času, jestli bych vůbec někdy vychytal nějakou ideální cestu, abych toho nabral co nejvíc. Takže já zkusím prostě jet tak, jak jsem to hrál. Uvidíme, jestli se překonám. A na konci je prej nějaký boss. Taky jsem zjistil, že si můžu koupit nějaký ty další speciálky. Teda tady ten zrovna nemůže. Ale zrovna, počkat. Tady vidím, že on má vlevo dole, pod tím dynamitem to okýnko jaký vymáčklý, jakože by si jednu zbraň mohl ještě speciální koupit. Tenhle má všechny. Tenhle má celkem 3, tenhle 4. Ale já to stejně nechci. Takže já si vemu zase tohohle. Kolegu si vemu, nevím koho, no. Tady to plešouna třeba. Tenhle levnější. A ty peníze se nám potom dělej, no, vždycky, takže nemusím krást. No, bych si vzal tohle, ten levnější bude mít peněz, tak tohle. Tak, jsem na to zvědavej, jestli se překonám, trošku si myslím, že asi ne. A kdybych nahrál takových 30 tisíc, tak bych byl asi spokojený. No, tak teď to začíná pěkně. Hned prachy jsem chtěl sežrát, jo. Takhle to dopadlo. A to dole v prostředku, to jsou právě ty peníze, co jsem v tomhle levelu nazbíral. A na konci levelu se rozdělí na půl. Takže prostě je jedno, kdo je sbírá, ale musím jich sebrat co nejvíc. To už nestihnu ten zlaťák, tak myslím za 10 a stříbrňák je za 5. Taky mi napadlo, že bych si mohl kupovat životy v tom shopu. Jenže já potřebuju tady ty upgrady zbraní. Au. Krásně jsem to sežral, takže v prvním levelu na začátku mám už polovinu životnosti, to je super. Běhá nějak rychle, že to tak rychle vyžírá. Doufám, že mi nebude vyžírat i ostatní věci, které nechci, aby mi žral. Protože tady u toho mi to teda nevadí, těch peněz. Jo, taky jsem zjistil, že když zabiju toho nepřítele, když hned vyleze ze dveří, ani nestíhne udělat krok, tak z něj nevypadne peníz. To je hlavně mě tady. Nedávejte žáby. Ani mě za chvíli budou dávat. Proč si nežel pro ty peníze, ty to nestínu? Jsem to stih. Jau. Takhle ale umřu brzo. Chtěl jsem si vzít ten dynamit. No tak jako, takhle to nejde. A taky tam bylo napsané, což je logický teda, jsem to říkal i minule, ale v souvislosti s bodama, že není dobrý zabíjet ty spawnery, ale vždycky zabít to nepřítele z toho, sebrat prachy a zase dalšího a sebrat prachy a tak dlouho, dokud ten spawner sám nevybouchne, aby se nabralo co nejvíc peněz. To nesebral. Tak, tohle to můžu zničit a jdeme dál. No já jsem skoro mrtvej, no. To je pěkný. Toto pěkně začíná teda. A proč je tady 97% hotovo? Já tam musel něco? Jo, moment, oni ještě něco psali. A teda nejsem si jistý, on ten návod je takový divný. Ono to vypadá jako, že to bylo ten návod na průchod tou hrou, že měl být s obrázkama, jenže ty obrázky tam nebyly.
A vypadalo to, že i když tady, že kdybych nevzal ty zlatý klíče, tak v tomhle dalším levelu se něco stane. Mám takový dojem. Ale to je jenom, jak jsem to pochopil z toho návodu bez obrázku. Možná to bylo jinak myšleno. Takže to je potom ještě komplikovanější, jo? Když musím něco dělat v tomhle levelu, proto aby se v dalším levelu něco stalo. Tyhle ty jsou ještě v pohodě, ale jakmile začnou ty žáby, tak to je zlý. A hlavně pro mě teda, pro toho kolegu to zlý není, protože tomu nevadí, když mu skočí žába za krk. Tomu to bere hrozně málo. Tady ještě žáby ale asi nebudou. Budou, nebo budou? Tohle sebrat musím. Budou, no. Stav objeví žába prostě z ničeho nic. A zabije mě. No, tak takhle, jako, takhle to nepůjde, no. Skočila na mě. Utíkal jsem, co to šlo, ale nešlo to. Tak co to je? Tak hraju jak ponocnej. Tohle to nejde takhle. Takhle se chci překonat. A půjdu rovnou pryč. A to budu hrát teďka úplně jinak. Protože stejně už jsem zabitej, jo. Tak dobře, já dám ještě tomu jeden pokus potom. Teďka udělám takový speedrun. Nebo spíš speed chcíp. Tady vím, že psali něco, že když někde něco seberu, tak se mi odevře hned cesta až někam do nějaký bonus cesty. No, ale tady nic takového nevidím. Když něco seberu nebo neseberu, tohle mám to brát, nemám to brát. Nikdo to neví. Zase na mě skočila žába. To je blbý s těmahle střelama, jak nemají rozptyl. No, co tady? Takže já musím zase úplně na začátek, tam, kde jsem všechno vynechal, všechno zase pozbírat. Nevím, jestli jsem šel, jsem nešel, ano. Když se objevěj, ty mě ale vůbec nevaděj. Protože mě to nezraní, že jo. Necháme tam, normálně jsem je vždycky zabíjel, ale no, sežer mi to, já jsem tady na pokraji smrti, on mi to sežere. Já tomu říkám pití, ale oni jsou to prý konzervy s jídlem. Polovinu, já jsem tam úmyslně toho nechal. Myslím, jsem nechal polovinu těch bonusů tam všude ležet. Jestli se mi tady odevře něco novýho. Ale asi ne, to spíš bych měl nechat ležet různé věci. Jako klíče a tak, a ne ty bonusy, které mám vyžírat, jo. To není dobrý, to není dobrý. Tady to jde taky udělat jinak. Já si musím vzít tyhle klíče, ale nemusím. Tohle bych teoreticky mohl zničit tím, že tam hodím ten dynamit. No to je takhle, co když hodím sem na to přímo? Jo. Tak teď jsem to udělal bez toho, abych bral tenhle klíč. Aby se tady děly tyhle věci. Úplně zbytečně, nejspíš. Uvidíme. No, 80%. Máme první shop, takže já si tady vylepším samozřejmě životnost. Jak si mám koupit život? Tam vlevo nahoře by měl být můj level, takže já mám level 0. Já si koupím skill. Furt mám level 1. Neřekl jsem level 0.
dál. A co tenhle ten hráč? Jako, může si tady koupit, takhle vyberu. Maximum. Má tady ty místa na to, ale nevím, jak se to kupuje. Ani to nechci, jenom jsem se na to chtěl podívat. Takže mu dám skill. Další skill nemůžu, protože mu musím koupit mozek. To je úplně vyhazování peněz, já nepotřebuji mu kupovat mozky. Tak ho nechám šetřit, ani zbraň mu nedám vylepšenou. A já bych potřeboval, to už mi asi šlápla na hlavu, jo. Potřeboval štvercový střely, štveritý. Toho se nikdy nedožiju. To bych musel hrát normálně, ne jako teď. Teď já půjdu spodem. Nahoře je to na prd. Co když si ty klíče nevemu, tak se nedostanu dál, to už jsem myslím zkoušel minule, že jo. Musím tady vzít, aby se to tamhle odevřelo, jo. No, vidím sem dynamit, nebudu to tady řešit. Zase nebylo chytrý, protože to byl poslední dynamit, který mám. Jsem tam vyházel dva. Tak. Fuj, že to střílí tak málo daleko. Dobrý. Já jdu hrozně rychle, vůbec se nebojím, takže to dopadá špatně, že jo, tady budou ty brouci. Prachy může sebrat, kdo chce. Tak a tady taky bylo v tom návodu napsáno, pokud sestřelím tohleto, tak něco. A pokud to nesestřelím, tak já to nesestřelím, schválně. Ono zabije a pak mi to tady všechno vyžere, že jo. Ty klíče jsem si asi taky nemusel brát. Já nakonec nebudu brát žádný klíče. Ale možná musel, teď nevím, jestli tohle už tady bylo postavený, asi nebylo, ne? Jsem právě chtěl si přečíst a zjistit, jak si vzít tu zlatou lékárničku. Ta dokonce vyléčí oba hráči najednou, tady tu. Ale to jsem tam nějak z toho na to nepřišel. A tyhle klíče tam nechám. Brouk to schytal. No tak já tam ty klíče nenechám samozřejmě, protože to nejde. Ale třeba, že zničím až teď, tak to mi to dá třeba 150 životů. Brouci! Myslím, že jsou všechny. No ale... Vůbec necítím v kostech, že by mi to mělo jít. Asi tady můžu jako nabírat milion peněz. Asi tady naberu milion peněz. To jako myslí vážně. Bírej ty peníze. Kdy mi pouknul o hlavu. Ne, ale nabral jsem jich tady dost. Já myslel, že jich tam nekonečno. Tak, mám plno. Klíče nechci, to je taková věc, kterou já nezbírám vůbec. Nevypadly z něj prachy, moc rychle jsem ho zabil. Žába do ksichtu, to se mi vždycky líbilo, na to jsem čekal. Broučiska. No, tak tady nemůžu nikam, takže já si zkusím vzít toto. Zmizelo to, zmizelo. Takže jdu nahoru. Mě to pošle doleva, že jo, ano. Zase nechci nic, žába do ksichtu, jako obvykle. Já si to musím brát, oni mě to nutějí brát.
Taky jsem se tam dočet něco takového, moc tomu nevěřím, že zlatý klíče vedou k bonusům, ale stříbrný vedou k tomu. K nějaký cestě, kam musím jít. Se mi zdá jako blbost. Ale nemusím si ho brát, tak zatím si ho nevemu. A myslím, že jsem si ho nebral ani minule a tady to bude zavřený. Takže si ho stejně vzít budu muset. Uvidíme. Tohle to schodím dolů. Tak, tohle musím. A opravdu jsem si ten klíč nevzal. Vypadá to, že tam zůstane. Opravdu ho tam mám nechat. Určitě mi to odevře nějakou cestu, ale tam mě to vlastně zabíjelo a pak mě to vyléčilo. Já to ještě zkusím. Když jeden život tady v tom... No už to neskusím. Už je to zabezpečený, takže smůla. Zase tyhle ty žáby. Si něco nesnáším, tak jsou to žáby a pak nesnáším ještě víc. Akorát ty střílecí žáby více úrovňový tam někde dál. Já jsem to tušil, ale doufal jsem, že ho stihnu zabít dřív, než se mě dotkne. Evidentně ne. Tenhle chodí rychle, to známe, tady se spawnuje. S tím zametu, se vším. Uf. Ne, tak evidentně dneska na to náladu nemám. Všechno mě zabíjí v obyčejný brouk, protože tady běhám jak blázen. Díry se mi nelíbějí, protože z nich vylezou nepřátelé. Ale tahle jedna zůstane. Já myslel, že nevylez ty díry, ale vedle, že to jenom tak maskovalo. A tahle tady zůstane. Z tý nic nevyleze a já tam taky nemůžu. Já tam chci. To je divný. A už z ní něco leze. Tak už to divný není. Já tam nejdu. Já jdu sem nahoru. Pár brouků sejmu. Tady ty jo. Ne, zase na mě došáhla. To jenom proto, že jsem se málo bál, kdybych se pořádně bál. Tak zdrhnu úplně v pohodě. No, tak minule jsem měl ještě takový sakra, proč nejdu do exitu? Co to tady dělám? Tak teď už je zabiju. To je to asi všechno úplně stejný. Žádný zázrak se nestal, že by se odevřelo něco jiného. Jeden život a ještě úplně na pokraji smrti. Takhle se ty hry nedohrávají. 75% jsem dokončil. A už jsem v levelu 4, jo. To připadá, že jsem furt ve druhém někde. Taky jsem zjistil, že prý na Steamu je nějaká updatenutá verze. A že tam je to změněný tak, že ty postavy konečně můžou chodit a střílet najednou a nezastavujou se takhle. To je rychlo brouk. A že můžou střílet i do jiných směrů než do těch osmi. Takhle šikmo a oni můžou ještě jinak šikmo. Díky tomu, že se to hraje na gamepadu, který tam má páčky. No, jak se leze sem, to já se snad budu muset podívat na to moje první video, nebo který to bylo. Já mám totiž, ne, druhý, myslím. Ne, to bylo minulé. To musel být v prvním videu. Já totiž jsem přesvědčený o tom, že jsem tady ty schody nějak vyrobil. Tady vemu v klíče a jenom mi to tady jako spavne brouky, jo. Samozřejmě ještě tohle navíc, no.
tam otevře cestu. Jenom. Co když nepůjdu sem do té chodby? Ale půjdu tam až potom, tak potom ji zavřou, že jo? Známe tyhle triky. Ale kdybych tam nešel, že tam by mohla být životnost, to by mě mohlo zachránit trošku. No, tak tady zrovna nic není. Ale tam dál. Já ho neviděl, on je tam tak maskovaný zelený. No, nula životů, no. Dobrý, no. Ale život. A životnost taky, jo. No jo, no, tak on byl tak maskovaný. Přitom je naprosto neškodný, když ho člověk vidí, jo. Kor tady. No, tak takhle to dopadá. Běháme jako blázen, teďka máme maximální střely, maximální rychlost. Už ne. Teďka musím sem, to vím. A je to. Abych to mohl vyřešit i normálně, ono mě to neohrozí, ale budu tady šaškovat, jo, to udělalo schody nahoru. Tady jsou klíče, tady se objeví tyhle ty parchanti. Jenom jeden, no. Čekal jsem minimálně dva. Tady z toho zase začnou líst. A jo. Tamhle je upgrade. Jak to, že oni jsou tady dole? Tam je ten rychlej a ten jde. Proč se tady spavnujou? To mám lemenati. Na to tady teda ještě projdu. Jestli teď se tady něco nebude vřelo. Možná se někde něco odevřelo, ale rozhodně ne tady. Prostě se tam začali spawnovat nepřátelé jen tak. Tady ten upgrade zbraně, to si ani brát nemusím, upgrade zbraně, protože... No, zabil tělem. No, on umřel dřív než já? Zajímavý. Akorát, že já jsem umřel všechny životy, on teprve první. Tak, tady se něco odevře. A dokonce brouci. Tady ještě žijou. No, konečně. Tohle to, na to nemůžu nastoupit. Ještě. Dobrý, tyhle ty střílej dál. Já to asi nebudu zabíjet tím dynamitem tentokrát. Vezmu si klíče. Zase jsem to zničil takhle na dálku. To určitě na dálku nemám zničit. A mám to zničit někde jinde, nebo vůbec, nebo já nevím. Aby se někde něco odevřelo. Nebudu to tady plejtvat. Já radši umřu, než abych to vyplejtval. Teď to odprásknu, aby to bylo v klidu. Jo, a tady buď můžu vzít tohle, anebo to zničit. A to zničím takhle, to tam taky psali, ale nevím, jestli to k něčemu bylo dobrý, když to zničím takhle. Jestli mi to v něčem pomůže, nebo jenom psali, že to jde zničit takhle dvouma způsobama. A tady je taky zajímavost, tady ty dva šutry. Já mám zničit, třikrát jsem zapomněl, který mám zničit, aby se mi tady odevřely schody. Myslím, že tenhle zadní, jo. A on pak nejde zničit ten první, ale v tom návodu psali, že když se to dostatečně dobře střelí, ale asi bychom museli hrát pro dva a každej střelit svoji střelu, tak jdou sejmout oba najednou. Tak, upgrade, hezky. Sebral lékárničku, ale to mi nevadí, protože to vylečilo nás oba. Dvojitý střely. Au. Jak mě může zabíjet nějaký takovýhle úplný základ, co budu dělat dál, že jo? Tak dál se ani nedostanu, tak to je asi všechno.
Takže bych si, já jsem si říkal, že bych mohl zkusit level 2. Že bych mohl zkusit si koupit občas nějaký život. A když už žádný nemám, tak... To je slabá taktika potom. Tohle to můžu vylepšit. Tak budu vylepšovat životy, jako vždycky. Život stojí 500. Jdeme dál. Samozřejmě by bylo lepší na začátku si koupit ty upgrady té zbraně, když jsem mohl. A pak je sbírat. Protože bych měl teďka o dva třeba víc. Jenže já jsem je nekoupil, takže jsem si je sebral. No a tady už si je potom koupit nemůžu, protože jsem vlastně jako už nalevelovaný. Už to mám vylepšený dost. Takže koupením si to nemůžu vylepšit, ale jenom sebráním. On má 1100. Kde to vzal? Jo, já jsem mu asi neutratil všechno. No, ten mě je na prd. Kam to dám všechno do životnosti? Já musím koupit mozek, no, abych mohl upgradeovat tohle. Jak to? Já mu nemůžu koupit skill? Nic mu nemůžu koupit, jenom upgrade zbraně, jo. To jsem se zasek na zbraní. No jo, jsem se zasek normálně za zbraní, na zbraní. Teďka můžu. A ještě jednou? Nemůžu. Mozek mu nechci kupovat, ale on už si může tři vylepšení, takže jedno. Jdem dál. Tak svět 2, no. Normálně bych měl radost, že už jsem tady. Jenže když jsem ztratil 150 životů. Minule naposled jsem sbíral hodně životů, že jsem jich měl zase tolik jako na začátku, ale to jsem to takhle nekazil. To vemu teda tady horem. Dvojitý zbraně už jsou dobrý. Trojitý jsou ještě lepší. Tak teď to musím rychle projít, abych dostal ten bonus. Aby mi ho nesežral on. Tady někde šla rozstřelit zeď. Myslím, že tady. Jak to, že tady to nejde? To si moc dobře pamatuju, že tady jsem střelil do zdi. A šlo to? Tady to nejde? Hele! On je tady... No jasně, seber mi to všechno. On je tady totiž šipka z těch kamenů. Vidíte to? To si musím všimnout. No a tam dál jsou prej zase puzzly. Že se tam musí chodit po nějakých sekvencích kolečko, čtvereček a něco. A plošinka, myslím. A když se takhle jde, tak potom se tam odevře nějaká tajná chodba. A takový věci. No, to já jsem to nechtěl sežrat. Teda nechtěl jsem to. To byla asi zlatá lékárna. Nechtěl jsem to rozbít. Ale aspoň tady nemusím nad tím přemýšlet, když on to hned sežral. Když jsem to rozstřelil asi omylem. Jsem tady něco zničil. Já ničím, i když tam nemůžu. No jo, zase. Dobrý. No a tady zase různý klíče, jak se mají sbírat, v jakém pořadí a co dělají, když to seberu tak a když to seberu jinak. Samozřejmě vůbec nevím. Radši jsem hodil dynamit, ale se mi hodí. Což půjdu tudy dolů. A tady nikdy nemám žádnou taktiku, kam mám jít. Prostě jdu tam, kam můžu. Ale spíš bych řekl, že mám jít nahoru. Tohle jsem minule nesebral. A tentokrát to seberu. Tohle jde rozstřelit. Sejmuje.
A je to. No, mapa, to je sice hezký. Nemůžu vlíct nahoru, tak tady se to trošku pozbírám. Jestli tady nebude něco nebezpečného. Tady ještě nejsou ty skákací žáby. Takže tady by to mělo být v pohodě. No, tohle se slepí. Teď by měl být ten štít snad. Ježíš, ten štít je nebezpečný. A jo, to musím proběhnout a rychle si ho vzít, jinak mě tady zase zabijou. Tak, parchanti. To, že se tam objevili jenom dva, teď minule byli i dole a všude. Asi jsem nešel daleko. Ne, stejně to bylo nějaký jiný předtím. No, to... Měl jsem taky plno a teďka už mám nula, skoro. Ona to není nula, no dobře, já se nebudu přehánět, ale v téhle hře to prakticky vlastně nula je. Protože se mě někdo dotkne a je asi skoro po mně, nebo úplně po mně. A já jsem to vynechal. Ne, jsem to nechtěl dělat, ale já jich mám dost. Tyhle nejsou totiž nebezpečný tolik. Teď se odebřou dveře, to je mi naprosto jasný. Že tady takový... Takový klid. Dobrý. Tam nepůjdu. Tam je to moc nebezpečný. Půjdu rovnou sem nahoru. Trošku to tady vyčistím. Nemůžu tam jít? Ne, z toho polezou nepřátelé. Tohle taky vyčistím. Tady je se ten upgrade, který si v životě nevemu. Tam ani nevede žádná cesta k tomu. Ale exit. Mám nula, mám se tady procházet. Třeba tam bude něco, co mě zabije. Jakože určitě jo. Já to věděl. A dokonce mi to ani nic nedá. Hele, mňam, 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 mňam. Tak, dáme se hezký klíče, to je uzavřená oblast. Pryč. Už tady nebudu. 50% levelu jsem vyžral. Tady je vidět, že nad touhle hrou, nad těma levelama, hodně přemýšleli. Až moc bych řekl. Všechno má nějaký důsledky. Někde se něco odvírá, zavírá. Umřel. Jo, o tomhle jsem tam taky čet, ale už nevím, co to mělo znamenat, že se to dá takhle rozstřelit na půl, ta koule. A něco se stane. Tady už jsou ty zlatý parchanti. Jediný, co mě tady... To mi odvřelo z cestu sem nahoru. Jediný, co mě tady vadí teda na téhle hře, je to, že se ty nepřátelé dokážou spavnovat i úplně z ničeho. Jen tak. Tak to já si zajdu ještě tamhle pro ten štít, tam bude veselo asi. To bylo celý, jo. A bylo moc těžký. A je, další. Choděj. Teď oni ani nechoděj. Jsou ještě ty slabí úplně. A jsou to peníze, kterých mám zatím 200, takže když se to rozdělí, tak to bude 100. Tohle už je horší. A hlavně to, že střílej. On by úplně stačilo, kdyby tam jenom chodili. Já myslel, že taky umřel. Teď akorát taky umřu já. A tohle je teda... Uprčic. Já nevím, jestli chci tudy, tam jsem měl přece taky odevřenou cestu. Hmm.
To je ten teleport, sakra. Já jsem to měl udělat jinak. Tamhle jsou dveře. Já jsem měl být za tím teleportem. A zničit to odtamtať, abych mohl být tady. Teďka to nemůžu obejít. Je to někam portne. Jau. Prostředkem jsem ještě, jo, tam musím prostředkem. To dobrý. 510 korun máme. Tady z něj vypadlo 10 korun, to rychle mizí, takže si to hned vemu. 625, já bych potřeboval aspoň 10 000. Super, no. Konci plivné po mně. Dneska to nepadne. Nevím, jestli jsem šel tudy nahoru, nebo tam tudy nahoru. Asi tudy. Hodíme si bombu. Jo, tamhle toho... To jsem v návodu poznal. To tam bylo nějak popsaný, že je tam zamknutej. Že jde nějak udělat ho odemknout. Samozřejmě, hele C-čko, já jsem C-čku. C-čko je, mám dojem, nejlepší. Tam bych taky chtěl, no. Ale aspoň, že jsem došel do C-čka. Údajně má být nejlepší. Když vlezu do jinýho, tak se objevím pak někde jinde, mám dojem. Zase 56%. A už nemůžu vybrat nějaký skrytý chodby. Takže já si chci vylepšit skill, lékárna, lékárna, skill, lékárna. Tak, můžu mít 3 upgrady, no, jenže bych na to musel mít. A zase by to bylo dobrý, teďka koupit 3 upgrady a pak je sbírat po mapě. Protože víc si jich koupit nemůžu. Tak. Ale takhle, když si je nasbírám po mapě, tak se mi tady zase odečtou a už je nemůžu koupit. Tak co tomuhle dám? Tomuhle dám úplně to samý, že jo, maximum, že si musí kupovat mozek. Na to vám kašlu, tomu radši koupím tady zbraň. To je na prd. Kam koupím teda ten mozek, no když nějak nedají. Mám ještě na zbraň, nemám už na nic. Co když dám all? No. Nemám na nic. Takže mě to nehodí rovnou na exit. Jo, a tady už budou ty žáby, ne? Více úrovňový. Ty vado, jeden život, no to je bída. To je největší bída z bít. Jo, tady jsem chodil takhle. Něco tam bylo, něco tam chcíplo. A vím, že jsem se tady rozhodl jít někam, kam jsem neměl jít, protože mě to tam zabilo. Exit open. Zabiju takhle. Život. Neber mi ho hlavně. Hlavně mi ho neber, nebo tě zabiju, že na to nezapomeneš. Teď kdyby tady byl druhý hráč, tak normálně je půjde zabít. Jsou tady tak hezky zamknutý. Oba. Nevěřím vůbec nikomu. Tamhle to jsou prachy, ten diamant. Z toho vyleze, já to vím, že se tady spawne. Diamant dává 100. Ne, nevyleze, takže tam musíme vlíst my. Tak to jako jsem si nevšim, že bych... No, sebral jsem život vlastně. Takže to asi díky tomu, že jsem začal, že jsem šel do toho C-čka. Slepá ulička. Mám ho tam nechat?
Nebo ho mám zabít, ale on už jde se za sebe vraždit. Neumřel? Umřel. Uf. Nič to. Takže já to vemu tudy, to nevemu. To vemu tudy. Tady se něco stane. Zabije mě to. Už jsem se lék. To jsem nečekal, že se tady opravdu stane to, co říkám. Tak, tyhle už budou chodící, ano. Jenže na tuhle hru musí mít člověk taktický klid a já na to nějak klid dneska nemám teda. Jsem se neotočil, dobrý, no, dvakrát do mě střelilo, kolik mám. Tady musím postupovat pomalu, nebo vědět, co tam bude, já nevím a postupuju rychle. Ty parkant, já tě takhle složím. Už tam není. Už jsem ho složil. Tenhle upgrade. Tohle to bych mohl zničit z jiný, jako z vejšky, ale by mi asi nepomohlo k ničemu. Telefon. Jeden se tady zjevil. Doufám, že jo. Já mám takovou obrovskou životnost a furt prázdnou. Fuj. Trošku mi to opálilo hlavu, jemu taky. Jemu úplně, mě to nezranilo. Ježiš, ono to zabíjí na každém kroku. Klíče. Co jsi tady otevřel? Hele, vem to. Když je dohodné, on to vzal. Dynamity. To chci, já to už si neber. Už na to mířil, já to věděl. Tyhle skvrny jsou sice teďka už lepší, že choděj, ale pořád mají malý rozptyl. Počkej, tohle můžu nějak zničit, ne? Tamhle když... Tak tady ještě asi ne. Ono to bouchne samo, aha. Parchant ještě vystřelil. Tak, díra do potrubí. To jsou spawnery. Tady budu takhle to krejt. Když do toho někdo strčí hlavu, tak je po něm. Neber mi to, neber mi to. Pryč, pryč. Dobrý. Naštěstí se rozhodl si vzít něco jiného, což měl teda jediný štěstí. Cípnul? Jo. Jsem to tady ještě neprozkoumal. Tamhle... Schválně jsem přemýšlel, jestli si to veme. Si veme to žrádlo, když má plno, on si ho nevzal. Pryč, sakra, tady jich ale je. Tak už snad to bude všechno, ne? Jsem mohl jít dávno tady nahoru, já jsem tady chtěl prolíst. A je, tady jsou tyhle. Podstavce ty nemám rád, tam se objeví děla nebo něco. Neobjevili. Objevili. Až teď. Jedno. Upgrade, ten znám, ten si ze včerejška pamatuju, akorát nevím, nebo vím. Myslím si, že tam vede normálně cesta, takže ho nemusím nějak hledat. Jenom musím tam rychle vpadnout, aby mi ho nevzal. Ten schytává všechny střely. To je nějaká moc hezká zeď tady to. Vypadá jako kdyby se tady měl objevit vchod. Jo, jak jsem říkal, že se dá na tom Steamu ovládat ta postava
do více směrů, takže ale nepřátelé to neumějí do těch více směrů. Takže oni střílejí nepřátelé buď takhle, anebo šikmo, anebo takhle. A když si tam člověk stoupne do toho mezi, nebo míří tím mezi úhlem, tak je sejme a oni ho nemůžou sejmout. Takže takový podvod lehký. A ještě to tam ukládá postup po každém levelu a podobně. Takový věci pro amatéry. Uha. Jo, to je toto. To si vemu. Teďka to tady musím si vzít, když to bude plný. Tak. Abych tam mohl. A já se ještě nejdřív podívám sem. Ne, nepodívám. Tam nějaký telefon, ten bude něco dělat. Já si zajdu vybrat sem bonusy, kam normálně nemůžu. Život. Mám ho, dobrý. Já mám 4 životy, jo. To se mi začíná líbit. Já jsem to rozstřelil a kvůli tomu mi zmizely ty klíče. To jsem měl asi sebrat ty klíče, asi byly důležitý. A nebo jsem ty klíče sebral, no to jde těžko poznat. A díky tomu bouchla ta věc a mohl jsem to přejít. Tady jsem to. To někam vede? To vede tady furt dokola, ne? No to vede někam, kde jsem nebyl. No to vede dokola. Kam musím sem? Jo, tyhle už se rozprskávají daleko. Aha. Trojátky, paráda. Já nejsem ani zraněný. Jsou věci. Takže už druhý jídlo tam nechávám. No to bouchlo samo, jo. A B, C, no tak tady to asi není. Takže Cčko je nejlepší, ale já jdu do Cčka taky. Když si můžu tak krásně vybrat. 89, no už jsem to vyžral trošku víc. Jakým jsem vůbec levelu? Hele, v posledním ve druhém světě. A tady už budou ty skokani, že jo? Můžu jenom jednou cestou. Ohnivý mužičci. Fuj. Tam byla nějaká cesta i nahoru. Já to o tom vím. No, tady už byla ta žába. Takže já tam radši skočím se podívat, co tam je. Počkat! Není to náhodou, jak jsem říkal, že tady byly dvě cesty, já jsem měl jít nejdřív nahoru. Ale to bylo, když jsem byl zraněný, já teďka zraněný nejsem. No jo, je to ono. On to zežral, asi zraněný byl, nevím, jinak bych mu začal nadávat. A je to ono, takže cesta nahoru. A stejně bych zase nešel. Respektive, já bych se tam vrátil, že jo, ale... A navíc teďka jsem byl maximálně živý. Předtím jsem byl na umření a kdybych tam šel, tak se vyléčím a bylo by to dobrý. Teďka by to bylo jedno, když jsem měl plno životnosti. Tohle vyřeším dynamitem. Žáby. No pojď, další dělej, já vím, že půjdeš. A sakra, tady bude moje smrt. Tady přiletějí ty žáby, oni jak jsou dole, tak je nemůžu sestřelit a skočí na mě a je po mně. Takže tady ze dvou stran půjdou.
Musím dát bacha. Co je tady? Já tam nemůžu, ha? Radši zdrhnout do bezpečí. To je ono. To je ono, zdrhnout do bezpečí a zabít je z dálky. Ona mu jedna skočila na hlavu a druhá chcípla teď. Ještě jedna, jo. Tak, teď už by to mělo být v pohodě. Tady se minule zařval. Tady už budou taky žáby, ale už ne tolik. Mám takový dojem, když jsem teď nahoře. A nebo tady ani nebudou. Tak. Zatím je to dobrý. No taky s trojkovýma střelama je to poznání snažší. To má takový záběr. Se dá podlíct? Nedá. Teď se mi budou zase odvírat všude ty dveře. Respektive ne všude, ale jenom tam, kam můžu zrovna. Tam je nějaký spawner, z toho možná vyleze, ale dělo. A ještě jeden. Žába. Oni se ale nehejbají, když jsou za obrazem. Což je dobře. Ale ono se mu nechtěl skákat, tak šel okolo. Do prčic, taková past. Ne, neber si to. To je parchant, on si to vzal, že jo? No jasně. Jsem tam měl vlítnout. To je super. To mám nula, no. Kdybych tam vlítnul, možná by to dopadlo líp. No, tak hezky to jde a najednou to nejde. Jenom proto, že tam vlítnul tenhle blbec a sežral mi ten power up. Takhle to dopadlo. Do té doby jsem měl plnou životnost a teďka ještě chcípnu. No. Vyčištěno. Nejenom, že skáčou ve všech úrovních, ale ještě si střílejí. Ježíš, to je blb. Víc jsem mu kupoval nějaký mozek, ne? Sakra, tohle není dobrý. To se mi vůbec nelíbí, já mám málo. Tady umřu. Musel udělat moji taktiku. Znova. Moje taktika vychází. Jak to, že vystřelil? Já myslel, že se do sebe nechá naklepat a umře. O bože. Teď bych teoreticky nemusel střílet a mohl bych jenom furt jít a on stejně někdo spavne. Jak mají ve zvyku. Pane bože, já už jsem si myslel, jak to krásně vymyslel. Jsem teda nečekal, že se tady zastaví takhle. A takhle vystřelí. Jsem myslel, že půjde až sem. A pak teprve, když tak bude střílet. No, tady zase. Já vím, že z toho vyleze. Ono to zmizí, tam říš. Já to vím. Tam říš zmizí. Z toho vyskočí. A pak to teprve schníje. Tak, teď to schnilo, už to nikdo nevleze. Malý mužíček ohnivej. Taky pěkný parchant, který mi minule ubral. A kvůli němu jsem umřel, protože kdyby mi neubral, tak bych to přežil ještě určitě. Tak snad poslední cesta. Tudy ne. Tady byl jenom nějaký žabák. Zapomenutý, dokonce dva. Nějaký dvě věci. Život.
Ježišmarja. Tak já držím. Pustím to, že to hodím. Furt jdu směrem. Držím. Hodím ten dynamit a čekám, že jakmile ho hodím a pustím to střílení, takže on bude pokračovat v chůzi. A on ne. I když jsem držel takhle dolů, tak on tam stál a čuměl. A stálo mě to půlku života, no. Super. Už mu nevěřím. Střílí i z poza rohu. A i když seberu tady ty peníze na zemi, tak se může něco odevřít a něco stát. Tady prostě cokoliv můžu udělat. Tohle se minule nějak zničil, ne? Tak se něco může stát. Dneska to nejde. Jestli to bylo ono. Cípnul. Tak. Důležitý je strašně rychle střílet, abych je hned sejmul a oni se nedostali vůbec k tomu střílení. No, já jsem docela daleko, ještě jsem neviděl ty tornáda. Možná mají být až někde dál. No, takhle se k ničemu nedostanu, když střílím jako blázen. Teď už by tady mohl být odevřený exit. Ježíš, ještě není, jo. Tak ještě jednu cestu musím podniknout. A tahle, myslím, byla už kratší. A on už nemá žádný životy vůbec. Zajímavý. Tak to jsem nevystihl. Zmizej ty mříže, zmizej. A dokonce tak narváno tam bylo. Chodí mužiček. Dostal sice jenom dvojitou dávku, tenhle jednoduchou. Parchant mi trefil do šišky. Jenom proto, že jsem byl nedočkavý. Tam jsem vůbec nemusel spěchat. Oni nejsou moc nebezpeční, když jsou takhle na volném prostoru. A já tam musím vlíst. Já jsem si to myslel, že tady budou. Vyřeším dynamitem, nebudu tady šaškovat. Tady toho bude víc, ale to je mi naprosto jasný. To je krásná zeď na odvírání dveří. Ale že mi skočí dozad, to jsem nečekal. Já jsem myslel, že to mají nějak vymakaný. Já už nechci chodit touhle párou. Sice ještě mě to snad nikdy nevožehlo. Ale je to takový, že nechci. Umřeli oba. To nevypadalo, ale jo. Furt staje přežabíno. Nestřílel dostatečně rychle, on to přežila. Přežila výstřel. Takže jsem jí dovolil vystřelit. Tenhle telefon, doufám, že mě to teleportne někam do exitu. Mám větší dosah než oni, naštěstí. Teď se objevily nové věci. Na to nebudu riskovat. Byste mě mohli ale pustit do toho exitu, ne, sakra. To byl chmat, ježíš, já ho musím zopakovat. Tak. Pane bože. Nejdu, doufám, někam zpátky. Ne, dobrý. Konečně. A teď určitě, kdybych chtěl někam dál tady, kde už jsem byl, tak tam najdu někde nějakou bonusovou chodbu.
Určitě jo. Protože to je jediná otevřená cesta. A nebyla to náhodou ta poslední, kterou jsem šel? Myslím, že ne, já jsem šel horem. Radši tam chodit nebudu. Akorát bych zdržoval. Stejně by tam nic nebylo. A o 95% jsem toho vyžral. Takže když takhle to mám vyzbíraný, tak tam asi nic už moc nezbylo pro mě. Těch 5%. No. Tak. Máme tady shop. Můžu si koupit. Jo. Jo, a dočetl jsem se, že ty peníze, které platím, takže to platím z jeho peněz, ne z mých. A nevím, proč tady mám vidět sebe. Asi, že to. Vlevo jsem já, vpravo je on. Takže to platí on, takže mi to může být jedno. Já mám 830. Koupím si. No, teď je to vidět. Teďka nemůžu koupit žádný upgrade. Předtím jsem si mohl koupit 3 tý zbraně. A protože jsem je pozbíral, tak teď už je koupit nemůžu. Ale kdybych je předtím koupil, ty 3, a ještě pozbíral, tak jich mám teď o 3 víc. Takže já si teď koupím životnost. Skill si můžu koupit. No hele, tady mám teďka si tady můžu koupit speciálku za 500, jste se zbláznili, taková blbá ještě. To taky na tom, myslím, že nevím, jestli i tady to jde, ale v nějaký verzi jde nastavit to házení bomb na druhý tlačítko na joysticku. Což by bylo lepší, že tam nemusím půl hodiny stát a čumět. A pak by taky tyhle ty zbraně, tato, měla větší význam. Jsem obklíčený, tak to hned hodím. A zabije to. A ne, že tam budu půl hodiny stát, držet, pustím. A pak to teprve bouchne. To už budu dávno mrtvej. Zkusím si koupit skill, nemůžu. Musím si koupit tady běhání. Běhání za 200 pade. Tak pak si můžu koupit skill, ale na ten už nemám. A co kolega, ten má malou životnost, musím mu koupit skill, ten si taky může koupit tady nějakou Distract Monster. To je zajímavý. Třeba by to jako vyplašilo ty nepřátelé a oni by tam nechodili. Mám to koupit. Jenže on stejně brzo umře. No já na to nemám, 475 to stojí, já mám 460. To je pech. No a kdybych se náhodou dostal dál a ještě to přežil. Tak bych to pak mohl koupit, ale to bych teďka musel ušetřit prachy. Já mu chci koupit skill a životnost. Koupím mu skill a životnost. Musí ušetřit, když tak. Takže svět 3. A nevím, že z toho se nedostanu. Pits. To jsou ty díry. A dostal jsem se minule do 4. světa, nebo jsem skončil. To jsem se asi nedostal do 4. Sakra. Já teďka nevím. Aj. Tentokrát si vemu z druhé strany. Tak to bylo. Hele, to bylo asi ono. Ne, nebylo, že to zmizelo. Neměl bych si vzít ten na kraji. Ten mám osvědčený. To zkusím teda takhle ještě. Jo, tak to asi z toho budou chodit ty ruce, jenom takhle. A zase to zmizí. Ale já s nima poradím. A se jich nebojím. Jaký ruce primitivní. Jo. Až mu tohle. Je, tam nějaký bonus. Tak v klidu můžu jít dál. Tak aspoň vím, co to dělá. Já se tady budu bát. Tak, bojím se úspěšně. A něco s těma sochama tady bylo. Že nějaká kouká jinám, tak jí mám sestřelit a něco se stane. Si podíváme až potom, nejdřív tady potřebuju zabít tyhle ty házeče. Umřel tak rychle, že ani není vidět, že umřel. Tudy se jde dál, tam ještě nechci. Ještě chci zabít to, nebo nechci ho zabít. No, jako je dost na prd. Zkusím zastřelit tady ty sochy. Vypadá to, že to nejde.
Třeba tam bude ještě nějaká chodba. Chodba tady je, no, pěkná. Takových peněz. Jenže je tady tenhle čudl. Žádná socha tady nikam jinam nekouká. To asi nějak nebude vřelo. Co je to tady za ty schnělotiny na zemi? Asi normální pozadí jenom. Tak jdu dál. Tady musím být opatrný. No jo. No a opravdu jsem na ty tornáda teďka nenarazil, ale vůbec nikde. Ty lítající šutry takový, co odpočívají chvílema. Tak radši jdu pryč. Dobrý. Hezky chcípnul. Tady bude víc těch spawnerů, já to moc dobře vím. Ale že se spavne i spawner, to je pro mě překvapení trošku. I když určitě jsem to musel někde vidět. Já myslel, že jsem se ho dotknul, a jsem se ho nedotk. A zase jenom kvůli tomu, že nemůžu chodit, když střílim. Jsem chtěl zdrhat, ale jak jsem střelil, tak jsem se nemohl hnout. Naštěstí ruka zaváhala. Tohle byla ta socha. Dva brouci se mě dotknou, dobrý, no. Tady byla socha, já jsem ji sestřelil, ani jsem nevěděl, že jsem ji sestřelil. Co ten tady zkouší? To na mě ani nedošáhne. Ty díry se mi nelíbí, kordy z nich lítají tady ty střely, to je hodně nebezpečný. Lepku jsem trefil. Tamhle ten klíč něco dělal, už nevím co, nějakou ptákovinu. Jsem na to přišel, už toho se nevím. Tady bude určitě házeč, no jo. Tak jsem ho sejmul, tudy zase nejde jít. No to je dobrý, to je tady to... Jo, myslím... Jo, že to zamrznou, všichni ostatní, všichni nepřátelé zamrznou, tam je to klíč s F-kem jako freeze. No tady nevím, jak to mám udělat, protože... Já tam vlítnu a oni po mně začnou střílet. Tam musím vlítnout, když on zrovna vystřelí, aby neměl nabito. Ten napravo. Počkat napravo. A pak půjdu sem. Jo, půjdu sem. A doleva nepůjdu. Tam to možná vede do nějaký tajný chodby, ale to by... Už takhle mě to zabije. Budu rád, když mě to nezabije, na tož nějaká tajná chodba. No tohle je dobrý, jenže ono to střílí i z druhé strany. Nevím, jestli stihnu. Já to stih. Blbá ruka. Životnost. Ta nebude zadarmo. Dobrý. Já věděl, že se něco stane. Úplně v klidu. Už to haslo. To se určitě odevře. Nestřílí to tady z těch děr. Tady svítí, ale... Ty lampy. Jsem ještě ani nevyzkoušel, jestli můžu spadnout do ty díry. Já myslím, že ne. Já radši to nebudu zkoušet. Ale já je můžu zase freeznout. Tak. Ještě se podívám sem rychle. Nic, dobrý. Tady nic. Jo, a tady jsou ty chodby všelijaký. I bonusový. Nebo většinou bonusový teda. Tudy můžu jít rovnou. A tady jsou nějaký věcičky. Tady. Jenže k tomu jsem se nedostal, já se k tomu chci dostat. Takže tohle sbírat nebudu, myslím, že minule jsem tohleto sebral.
Jenže tady nic jeho ne... Jo, je. No, co když já půjdu sem? No. Seberu třeba tohle. No, se tam stejně nedostanu už. Krucinál. Byl jsem ve střehu. To musí člověk přesně vědět, kam jít. A když se teďka vrátím a seberu ty zlatý klíče, tak k ním se určitě už nedostanu. To nic není, tak byl klíč. Oni se jsou. Co když si jako první nevemu, protože minule jsem si je vzal jako první. Když si jako první vemu tady ty druhý, který už tady nejsou. Oni zmizeli pod rukama. Tak co se stane, když se vemu tohle? Jo, udělá se cestička tamhle, no, to vím, no, ale k té cestičce se už nedostanu nikdy. No, tak musím holt jít dál a zase se spokojit s tím, že si to nevemu. No, tady ještě druhej. A třetí, ty varo, to bych mohl mít už čtvercatý střely. Ale tady mám prd. Otočená socha. Tadle dole kouká doleva a tadle doprava. Minule taky všechny koukali doleva. Fuj. Ale tady to nic neznamená. Tady jsou na zemi čtverečky. A už všude vidím něco. Sakra. Či bych se měl na ně vykašlat. A jít tady do toho exitu. Ale tady to ještě nikam nevede. Tak jdu do exitu. Uf. 76, no tam bylo věcí, že jo, ale to bych musel umět lítat. Confusion, zmatení. A tady o tom jsem taky čet. Tady jsou totiž dvě cesty, které nikam... A počkej, jsou tady čtyři? Které nikam nevedou. A nejdřív se těma, co nikam nevedou, mělo projít. A pak se něco má stát. Takže tohle nikam nevede, jak jsem to prošel. Tak se něco odevře určitě. To někam vede, tam nechci. Zbláznila ruka. A ji radši zabiju takhle, kdo ví, co by udělala ještě. A jsou tady klíče. A teď je to tady. Něco tady je. Nějaký teleport. Musím se střelit, jinak mě tady nic nepomůže. A jo, se odevřelo nahoře. No nevím, možná jsem to minule udělal úplně stejně. Ježíš, tady budou ty hlíhně. A bude jich tady víc. Takový dojem. Co ta socha? Co to je? A to prostranství se mi tady nelíbí. Já zničím tu sochu. Ono se něco stane.
Jsem zase tady. Co to mělo znamenat? Tak to musím teďka pokračovat. Já jsem asi... To byl možná nějaký bonus, já jsem ho opustil dřív, než jsem měl. A ty tady už mi zavřeli. To musím úplně touhle chodbou, anebo tudy. Když se podívám sem, tak tady to bude taky zavřený, že jo? Protože to vede dokola. No, tak to jsem asi zkazil, tu tajnou chodbu. Jsem asi nevyužil, jak jsem měl. Házeč, na který ho nedošáhnu. Exit open. To je hezký. Ale tohle, co se tady děje, to vůbec hezký není. Žádný exit nevidím. Nevidím jenom moji smrt. Se to rozsynchronizovalo nějak? Oni střílejí jinak. Uf. Žiju. Tady to je. Kolečko, čtvereček a potom tamto. To je puzzle. A sakra. Kolečko, čtvereček, kozočtverec. A tím způsobem to mám prolíst. Kolečko, čtvereček, kozočtverec. Takže... A to bych mohl teoreticky tudy. A nebo tudy. Já nevím, kudy to je správně. To vemu tudy. Kolečko, čtvereček, kosoštverec. Takže teď musím hledat dolů. Kolečko, čtvereček, kosoštverec. Jak to? A při každém špatném kroku mi to spray ubere z těch bonusů, co najdu na konci. Koleč. Jak to? Kolečko, čtvereček, koso. Kolečko, čtvereček, koso. Tak nahoru. A to jsem šel dobře, ne? Kolečko. No, tady mi to vyžralo. Tady jsem měl určitě hromady věcí, upgradeů. Teď jsem tady našel jenom stovku. Co jsem tam dělal za blbost, sakra? Já neumím ani chodit po správných symbolech. Zrovna jsem si říkal, že to znamená... Docela jednoduchý. Tak. Tady jsem minule nebyl snad. Musí prostřední. Počkat, není tam vidět, co tam je. Akorát dynamit, speciálka. Házeč toho sejmu. Neměl bych si vzít i tohle. Zajímavý. Jsem si říkal, že tady podezřele prázdno. Já chci znovu udělat ten puzzle. Ale stejně by mě zajímalo, jak na to... Jo, vlastně hráč na to má přijít pokusem omyl, že když ho to teleportuje, takže je to špatně. A já už jsem věděl, že je to sekvence kolečko. Čtvereček, ale do Bčka jsem došel. Tak jdu do Bčka. Tam mohly být upgradey zbraní, takových věcí tam mohlo být, já jsem se dvakrát blbě teleportnul. Zbyl mi tam jenom diamant za stovku. Polovinu věcí jsem tam nechal. 49% jsem vyzbíral jenom. Tak musím koupit mamlase. Shop. 115 korun. Super, to je vejvar, to zase jo. Koupím si životnost a jdu. Player 2, ten má 0, no to je na tom ještě líp. Tak, něco reverzního. Tohle se určitě odevře a zabije nás to. A to věděl, proč mám vždycky pravdu. Ale nezabilo nás to. Teď se to odevře zase. Tady svítí ta lampa. Tady vždycky svítí, tak se tady potom něco objeví.
To nešlo zničit. Jak to, že tam je? To jsou noví nepřátelé. Oni vypadali známě. Mě to tam zablokovalo, ty šutry. Jsem z toho byl vyjevený trochu. No, no, koukám, že s nima tady nešetří. Nějak cípnu. Už tady dlouho nebylo. Docela dlouho jsem žil. Jsem aktivoval tuhle minu, ono je to asi láká k té mině. To je jaká socha. Ježiš, tady už jsou tyhle ty hráči. Všechno tady rozstřílím, všechny sochy. Já nechci ty klíče. Z těch klíčů bojím. Bojím se jich dobře. Tak co? Co teď? Obrácený sochy. Jak to, že teď to nikomu nevadí? Všechno tady vyžeru. Je mi to úplně jedno. Kolečka jsou tady. Je, ale on má taky dvojitý střely, ten kolega. Si ani nevšim. Takový balóny. Já mám nula a chodím tady, jako kdybych měl já nevím kolik. To je dobrý. To je ten parchande jenom po mně. Jako na počítače, oni drží spolu. Si nedovoluje. Jasně, znič to, ani se mě nezeptej. Radši jsem udělal moji taktiku. Jsem tušil, že tam bude líheň. Tady byl ještě jeden dynamit. Zadarmo. Radši pryč. Ježíš, teleport. Čtverečky. To není dobrý. Fuj. Ty, já mám furt nula. Jeden dotek a je po mně. Na pět životů, kde jsem to sakra nabral. Vylez, vylez. Tak. A máš to? Ne, teď už si neměl líst. Když to je zase tady. To je úplně stejný vlastně. No, stejně jsem je musel aktivovat, takže jsem tam stejně musel vlíst. Umřel? Si teleportnu? Ne. Teď budou zase tyhle líhně. A dynamit tady není, tady freeze. Tak. Všechno zruším. Tady to bylo bezpečný celkem. Tohle není dobrý, to už tady nebylo. To je novinka. To je novinka! Bych třeba hodil dynamit, kdybych ho měl na to tlačítko. A takhle, když musím utíkat, tak ho hodit nemůžu. Oni nějak nestřílejí, oni o to víc běhají. Ale vím, že střílejí taky. Proč, kolik tady bude? Já se možná překonám. Pět životů nemůžu přece zkazit tak rychle. Pane bože. Proč já o tom vůbec mluvím? Kdybych byl pověrčivý, tak bych o tom nemluvil, ale... Pověrčivost je nesmysl, že jo? Ale tak kdybych... Ale bez toho bych zase nemohl... Neměl co říkat. Člověk, když... Zjistí, že vlastně všechny věci jsou blbost. Jako věštění a takové věci. Pověrčivost a klepání na stůl a tak. Tak pak zjistí, že vlastně nemá co řešit a co dělat. Tak, oni stříleli do zdi. Díky svý tloušťce nemohli tady do té úzké chodby střelit. Já už tady zabijím všechny sochy. Co je zase tohle? Jsem to tady zazděl? Dobře. Aj. Jak tohle zabiju? Asi takhle. Tak. Ty body nějak nepřibývá, já potřebuji 30 litrů.
Že opravdu tam musím, no. Oni mi dají 40 bodů, když umřou, tady ty tlustoši. To není moc. Tak mi jich tam dali víc. To nejsou oni, ne? Nebo jsou? Ale konec. Zázrak. Tak tady jsem nebyl. 69% vyzbíráno. Nebo jsem tady byl? Zase jsem to nestihl přečíst. Tak nevím, jestli jsem tady byl. A tady bude zase nějaký nový nepřítel, sakra. Tak. No tak tady jsem nebyl, tam je nějaká lítající činka. A tady se měnily nějak ty dveře, co když do toho vlezu. Lítající činky, to je zajímavá věc. Abych postupoval zase opatrně a postupuju vždycky, nebo se o to aspoň snažím. A nevypadá to moc nebezpečně. Hlavně, že to nestřílí. To jenom chodí. Tohle taky jenom chodí, ale hodně rychle. Ne, tohle střílí taky. Ale tyhle ty rychlí možná ne, ty možná jenom chodí. Všechno tady otestuju. To nikam nevede. Ten chodí pomalu, ten bude střílet. Už se připravoval. Ale tupej, neumí obejít roh. Fuj, lepko. A ještě žiju takhle trapně zabít. Tady se něco děje. To jsou lepky. Jo, to jsou lepky. Mám dárek pro vás. Tak. A tady je štít, takže se tady bude něco dít. Se ho vemu a nabourám do toho, co se tady bude dít. Se nic neděje. To proč mi dali štít? Možná se tam tudy budu vracet a teprve potom se bude něco dít. Lebza. Nevím. Tady podezřelý klid, to nechci. Stříleči. Ale se bojí. Tak se mi to líbí. Hezky se bojíte z dálky. Ježíš, Maria, tady zase něco svítilo a blikalo. Teď se mám určitě vrátit a tam něco najdu. Mám to dělat? Mám si věřit na takovýhle věci? Já nevím. Já bych si radši nevěřil, já bych radši šel dál. Jestli to něco vylítne a zabije mě to, tak si nafackuju. No tady nic není. Na mě zabliká lucerna a... Já hned tady plaším. Kolik mám? 27, už jsem se překonal, mám takový dojem. Já vlastně nevím. Každopádně potřebuju 30 tisíc, pak je to jasný. Ne, tady nechci, to se mi nelíbí, nelíbí, nelíbí. Půjdeš nahoru? Půjdeš. No ale, činka je hodná. Bojím se na to stoupnout, tamhle odsaď určitě něco vyleze. Že mám pravdu. Ne, tam se objevily schody. Zase to zhaslo. Vůbec se mi to nelíbí. Trochu jsem mu načechral. Lebza. Tentokrát koukám, že jí... Ale jo, taky se jímu. Radši půjdu dál, než se tam odevřu zase dveře. A skočí mi dozad. To už tady bylo. A co teď? Jo, schody dolů. Činka. Činka je hodná, ale když se objevuje... Co to je za brouky? Jen tak z ničeho nic. Tak moc hodná není. Když už tak ze spawneru. Tady se něco objeví, nějaké dveře. Je prosto jasný. Brok. Trošku mě překvapil.
Já chci ty upgradey, tady ty, puste mě tam. Hele? Hele, schody, oni mě tam poslechli. Ha, ještě jeden upgrade a mám štveritý střely. Štveritý, co to je za slovo? Štvercový je taky blbost. Čtyřnásobný střely třeba. On leze ze dveří, ale to je dobře, že mi je odevřel. Aha. Mě odevřel jenom na kousek a navzdar. Tak to se do toho, to jsem tam měl nějaká, nevím, když on tam byl, tak to nešlo. Já mám silný střely, teďka mi to připadá. Že do něj pifnu a je tuhej. A nebo jsou to nějaký měkouši. Rychle tam jdu. Oni mi zavřeny. Tady jsou zase nějaký upgradey. Všude samý upgradey, já si je nemůžu vzít. Teďka ještě otázka. Když mám tady ty zlatý střely, tak jestli oni nejsou účinnější, než když bych měl třeba čtyřnásobný střely, ale ne zlatý, tak třeba jsou potom méně účinnější, takže to bych chtěl radši tyhle, když jsou takhle hodně účinný. To se mi líbí víc. Široký je to taky dost. Tady je peněz. Takových diamantů, no tak tam se určitě nedostanu. Co to je? Zničit to nejde. Jsem to aktivoval. Oni na to šlápli. Je to ten nestřílecí. No zase, kdyby byl střílecí, tak on by se zastavil. Tak, co je to tady? Tady můžu jít někam dolů. To je ta animace, jak je plynulá těch činek. A tady to ještě můžu oblídnout. Tady chci schody nahoru. A ještě zbraň. Co ani nechtěl rozstřelit, ale když už se stalo... Je exit. Tady nebude nic. Třeba když tady projdu tyhle čtverce takhle dokola, tak je neprojdu, protože to ani nejde. No to chci někde schody, sakra. Kde by se tak mohli objevit? No tady by se mohli jevit. Takže prdlajs. Takže to může být schovaný kde... Koliv. Teď jsem chtěl říct, tady můžu rozstřelit nějaký shooter. Co? Neodevřeli se tady schody? Tady místo toho prčic, proč ne? Tak ještě vyzkouším ostatní. Ne, oni se tady vědí další. Ježiši Maria, to není dobrý, to není dobrý vůbec. To už je lepší. A teď opatrně je sejmout. Mi chcete říct, že jako tím klíčem jsem odevřel tady tyhle ty příšeráky, jo. A když je zabiju, tak mi dají schody. Jestli jo, tak dobře, souhlasím. Tak, zabil jsem je. Schody tady nejsou. Tak to byla jenom taková zlomyslnost, jo. Jsem určitě tady měl ty klíče všechny vyžrát a na konci by se stalo to, že se tam stanou schody. I když podle mě by to... Jsou vždycky dvoje klíče. Jo, jedny odevřou asi tyhle dveře, co se automaticky za mnou zavřou. A druhý odevřou tady ty pode mnou. Kdybych to takhle vyžral, ale to by mi asi ty dveře neodevřelo. No takže já zkusím ještě rozstřelit něco jiného, to už jsem ale zkoušel a nešlo to. No, tak to mám smůlu. Tam se nedostanu. Ten klíč byl asi jenom takovej, aby mě to zabilo. A
sem se zřejmě budu ještě vracet, tak uvidím. Hele, upgrade zbraně. Tak teď se dozvím, že umřu. Jestli tyhle ty čtvercový, čtveritý, čtyřnásobný střely jsou účinnější, nebo stejně účinný. Au. Jako ty zlatý. On je to rychlý. No, tak teď nevím. Nemůžu to analyzovat. Exit open. No, zdá se mi, že nejsou tolik účinný. Ježíš, obyčejný činky mě tady přizabijou. Tohle to normální. Ale za to, že jsem tady umřel, bych chtěl ten žebřík. No, oni mi ho nedají a nedají. Ne. A nebo ještě tamhle to, kdybych se tam mohl dostat, jo, zadem. Ale to asi by nešlo ani. Ani kdyby to šlo. No jo, no, tak mám. Tak tyjo, do takových prachů. To, kdo ví, co bych musel udělat, abych se tam dostal. Ale ten život jsem ztrácet nemusel teda. No, polovinou jsem toho tam nechal, takový bohatství. Koupí si život, bude mít nula, protože on si ho koupí vždycky, i když na to nemá, a protože má méně než 500, tak má pak nula. Si tady dokoupím samozřejmě životnost. Tím jsem skončil. Ještě bych si mohl koupit. Nemohl. Tak, on má nula, že jo? Samozřejmě, tak. A co bude teď? Čtvrtý svět, tady jsem ještě nebyl. Stoky. Tak přeci jenom jsem se dostal dál. A to na začátku se to vypadalo teda hodně bledě. Sakra, tady mám nějak moc voleb. Tam je nějaký klíč. Tady budou noví nepřátelé. Tak to vypadá na pěkný bludiště teda. Něco jezdí, tak já sem jdu teda. Vypadá, že to není úplně zlý. Že se to nechá... No, já to posouvám jenom, já to nezabijím. Kam to šlo? A to asi není dobrý to takhle posunout na jednu stranu. Tak teď už je to jedno. A já to můžu posunout. Takhle tamhle, ne? Nebo nemůžu do toho výklenku. Ježišmarja, kam to šlo? Tam nejdu. A nebo bych to mohl udělat tak, že oni zalezou za obraz. Zalezou za obraz a už nevlezou. Tak. Robůtek samozřejmě skáče. Střelí mě do hlavy. Nějaká páka. Z toho něco poleze, nějaký brouci, tam nejdu. Z toho odkaď. Nějaká motající se lepka, nebo co? 40 korun už jsem sebral. A tam jich bylo aspoň 1000. To, co jsem nesebral. Teď jsem zrovna chtěl říct, tady se nějak neodvírají ty dveře ze zdí. Já mám nula. Takže zařvu zase tady. To já mám dostřel přes svou obrazovku, teď jsem si to všiml. Ježíši, zase tohleto. To jsem to vyvedl. To odrazí a zabije mě to.
To bojím. Aspoň, že to nestřílí teda. Ale štít, takže to budu se proběhnout teďka. To pochcípalo, to jsem to mohl pochcípat všechno. Nemáte na mě, já mám dostřel jako blázen. Co to bylo? Co to mělo být? Co tam objevila nějaká střela jen tak? A nazdar. Tak tohle bude horší. Když se tady objevují jen tak střely, teďka tady to. Já jsem do toho vlez. Já jsem úplně pako. 32 tisíc, hele. Tak to už se mi líbí ten rekord. Ale nemusím tady úplně jako umřít hned v prvním. Taky by bylo dobrý. Taky by bylo dobrý třeba potkat, dostat se do čtvrtého a aspoň vidět toho bose, jak vypadá. Stejně mi to dojelo do nohy a zabilo mě to. Já jsem jenom tam, kde jsem byl. A zas mám nula. Exit open. Taky by bylo na čase. Nebude tady nějaký životnost. Ne, volný prostranství, to mi nedělejte. Ježíš, kolik jich tam je. Ještě se jim zdá, že jich je tam málo. Hele, ona mě nemůže, jsem moc široký. Tak se mi to líbí, taková krásná nespravedlnost pro mě. Pro něj teda, pro mě je to strašně spravedlivý. Tady můžu točit něčím, já jsem tím otočil jednou a víckrát už to asi nejde. To je něco, jako vypínač asi. Ježíš, se tato díra, tam ještě nic nepředvedla. Tady bylo víc východu dokonce. 61% vyzbíráno. Tady bych se taky mohl chvíli pozastavit. Dveře. Klíče. 0. Druhý klíče. 3-1. Tamhle to je asi, kolik jsem zabil nepřátel. 39 a on 32, jo, nějaký divný. A no nic, pokračujem. Já mám 1200 korun. Pump room. 3 životy, potřeba bych další životy. Má naváděcí střely. Super, zlapte mě. Hele, tady se objevil nějaký klíč. Nevím, jestli mi to úplně k něčemu bylo. Jedna trefa. A ubralo mi to dost. Co je tohle za díru? Tam radši nejdu. To je nějaký kanál. Ještě tohle zase za krysy. Potkaní nebo co? Si mi dají pokoj. Proč mi tady nedají 10 životů aspoň? No nejdu, ještě by mě to zabilo. Jde do nějaký stoky, do vody. No mě to zabije stejně, že jo, takže je to úplně jedno. Tady jsem otočil páku akorát. Takže bude všechno asi úplně jinak. Hele, jsem to vypustil. Ale tady jsem nebyl, protože sem taky nejde jít. Takže já jdu sem do toho vypuštěného. Měl bych trošku střílet, protože tady se něco bude jevit, to je mi naprosto jasný.
Kdybych na začátku nehrál jak lama, tak bych měl teď ještě 4 životy minimálně. Možná 5. To jsou tvrdý potkani, sakra. Tady tomu potkanovi to někdo zazdil. Hele. To bylo aspoň za 200. To ani v tom návodu nebylo. Tam byl jenom stříbrnej. Ňam. 355 žrádla peněz teda. A je zeď. Holá zeď, to se mi nelíbí. A nelíbí se mi to dobře. Musím na ně takhle šikmo. Krajem, oni pak nemůžou. Mám tam chodit. Tam radši nejdu moc velký prostranství. Budu se podívat jinám. Tak se podívám sem. A jídlo. No to je zatopený, tak já to musím vypustit. Radši půjdu stranou. A mě ať se neobjevuje nikdo za mnou. Tady jsou nějaký čudlíky. Už můžu jít. Bouchlo to. Se mi to zavřelo. Tady. Je voda. To nebylo ono. Teď zmáčknu tohle. To už vypadá líp. Tak. Mňami, mňami. Lékárna, která mi dodá milimetr. Ale furt lepší než nic. Teď se bude něco zase odvírat. Já jsem si toho nevšiml. Ještě to říkám, že se tam bude něco odvírat. Já myslel velký dveře. Oni se tady odevřeli krysy. Protože mě tady děsilo to dělo, no. 2 životy, jo. No teď tady mám lékárnu na nic. No to je sice pěkný, ale co teď? Teď musím zmáčknout zase jiný čudlík. Tenhle. Oni se nějak zbláznili, oni jdou na jinou stranu, než mají. Tak zase podívám dolů, jestli se to tady někde neodevřelo. Asi jo, když tady jsou tyhle ty páprdi. Rozhodně se tady něco dělo, určitě mám jít tudy. Jo, tady se to asi vypustilo, jo. Dobrý. Už jsem dlouho nepoužil dynamit, tak tady máš. Zase tohle za divný spawner. Tady je moc čisto nahoře. Vypadá jako, že se tam objeví 50 dveří. Jak chtějí udělat bose, to by mě teda opravdu zajímalo. Co dělá? Tyjo, všichni jdou spořádaně na popravu. Tenhle si to rozmyslí. Když do mě 3x něco střelí a je po mně úplně. To jsem se dá jít nedá. Musím ze zdola po schodech. Co je tohleto? Tady bylo asi dělo. Krysy. Na porážku, tak. Tak. No a co, teďka zase zpátky, jo. To nikam nevede, toto. To jsem jenom něco odevřel, nebo jak tomu mám rozumět? Asi jo. Ale to znamená, že se tady budou jevit věci, když je to, když jsem šel dobře. No, já to vím. Tady byl přece ten divný sloup. Tak, pojďte. Nechte se ale zabít, jo. Neskoušejte tady na mě nic. Tak je to správně. Dobrý. Já se blížím. 83 vyzbíráno. A poslední e-shop. Já jsem neměl prachy, jo? No proto. 305 korun. Takže zase lékárny.
Kolega nemá nic, ten je rád, že se oživil. Místnost plná robotů. To je třetí, pak už je jenom poslední, kolik mám? Dva životy. To, já chci přežít ještě do posledního levelu a vidět bose a tam umřít. To 37 tisíc. To bych mohl nahrát spíš 40, ne? To bych chtěl asi moc. Ježišmarja. Co je tohle zase? Tanky po mně poslali. Au. Nový nepřítel. Taky malej, malej, ale zrádnej. To do dva životy. Už mám půlku. Já bych potřeboval upgradey, tohle je vůbec neúčinný, tady ty nezlatý zbraně. Co jsou tady ty díry? On přesto normálně chodí tenhle. S toho bojím. To se beru a něco se stane s tím. Tam je ještě díra, ještě někdo vyleze. Tak. Co je tohleto? Co je tohleto? Nic, takže já si to vemu a můžu se rozloučit. Co má být? Oči jdu pryč, doufám. Že tudy neprojdu. Tak tady něco musím udělat. No ale co? Já mám spíš dojem, že mě to zabije, když na tom budu stát, když to vyleze. Protože ono to blokuje chůzi. Nebo na tom musím stát? Tak já si na to stoupnu. Riskuju. Ne, no tak nevím, co mám dělat. Ty já si tady ještě zaseknu, ne? Hele, jsem to zničil. Jednička, čtyřka. Jedničku jsem změnil na čtyřku. Dobrý, už můžu jít dál. Nevím, co to mělo znamenat moc, ale... Tank mě trefil, ano, jsem čekal, takže to aspoň na dálku vybouchne. Už to letělo dost daleko, ta střela. Ne! Ty jsou tvrdý, ty malinký. Já tady zapínám, nevím co. Malý místo na manévrování, no vlastně, tankami hoďte dozad. Aby to nešlo. Ale, můžu pokračovat dál. Tak já se asi do toho dalšího levelu nedostanu, do toho posledního teda. Takže je to zase zamčený, ale tohle bych mohl sestřelit. Tak to tam neotravuje. Tak tady zase budu muset něco zapnout. Do prčic. Já jsem myslel, že je mrtvej. No tak ty vedete. Ze všech stran. Se tady objeví tank. To je nesmysl, tank se nemůže objevit z ničeho nic. Kdybych si byl opravdu jistý, že tyhle ty střely jsou méně účinný, tak bych si nechal ty zlatý. Bych měl sice trojitý, rozhodně padaly jak mouchy potom. Tak, jsem všechny dostal, doufám. Teď tady zase něco zapnu. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1. Se to změnilo. Tři, čtyři, jedna. To nemá žádný vyšší význam, to je prostě nějaký jako kód. Jenom aby mi to odemklo tady cestu dál. Ale vypadá, že takhle půjdu, až dojdu úplně nahoru.
Takže to bych zase mohl nějak ještě přežít, ne? To snad, ježíš, já mám úplně nula životů, já jsem myslel, že mám ještě jeden aspoň. Jako poslední. No tak to asi nepřežiju, tady se mi zase objeví tank za zády. No, to je pěkný. Ještě, že za obrazem nic nedělaj. To je moje jediná šance. Uf, že mě neobklíčili. To je moje druhá jediná šance. Dělej ten krok. Oni jsou tak trošku natvrdlí. Dobrý. Ale já už jsem to zap. No tak jsem je tam mohl nechat. No 40 tisíc. Tak a tady odsaď už se nedostanu. Mám takový pocit, tady budou tanky zase. To já jsem nečekal, že budu mít pravdu. Jsem to jenom tak plác. Fuj. A tady riskuju úplně, trapně. O ten milimetr jsem se mohl pohnout dolů. A nechám tu kulku vybuchnout těsně vedle mý hlavy. Naštěstí mi to nic neudělalo. By to stačilo, ne? To už jsem to zap. A oni mi tady nedávají ani žádný bonusy. Co je tohle? Jsem se někam dostal. Ježíš, přetankováno. A to je dobrý, že oni za obrazem nejezdí, takže já si je můžu takhle vytáhnout po jednom. Trošku. To nebylo dobrý. Cípnul? Nechcíp. Tak. Co je tohleto? Cože? Něco bylo aktivovaný? To mi řeklo tohle. Jo. Note activated. Ještě jeden a exit open. Exit open. Tady už musí být exit. A teď on není open. Jak to? Exit open. Já mám to zničit třeba. Že to tam takhle ukazuje tu čáru. Co když se hodím dynamit? Ne. Tak já nevím. Já jsem za kys. No to, tohle mi vysvětlete teda někdo. Jsem tady všechno aktivoval. Exit open. A prd? No už jsem se radoval, že jsem se dostal dál. Se podívám. Jdu zpátky. Tady prolezu. Tady jsem všechno... Hele, tady se ještě začali jevit. Tohle nic nebude. Nebo bude. Blbost. To byl jenom nějaký pozůstatek. Bych to přepnul, to už je taky blbost. Tady nějaká páka. Tohle s tou nic. Tady je nějaký generátor nebo co, kouká. No, už jsem všechno vyřídil přece. Tady páku jsem urval. No, to je nějaký páka nebo držák těch kabelů. Co je tohleto? Něco zrušit ještě. No tak jsem prolez úplně všechno. On se mi neodevřel exit, to mi neříkejte, že
sem jdu tak daleko a neodevře se mi exit. Z nějakého důvodu. Hele, já jsem to zničil. Oni jsem tady do toho střílel půl hodiny, ještě jsem házel dynamit a nic. No? Možná jsem musel dovystřílet všechny ty dobůdky. A stejně jsem tam něco nechal. 11%, jo. Poslední level. Time for Chaos. Chaos Engine, to je ten boss. Co teď? Tak teďka tak rychle chcípnu, mám nula životu, to si ani nevšimnu, co je ten boss. A bude po mně. Prosím, nechte mě aspoň kouknout. Tak ty budeš tak dlouho žít, až tě zabiju. Ještě budu pomalinku. Mikrotaktický, takhle ne teda. Tohle je kravský a ne mikrotaktický. Já se nechám takhle blbě zranit od takového malého blba. Proč tam lezu do nějaký uličky? Když jsem měl zůstat tady a jít sem. Nejsou úplně zrovna pomalí. To přežil. Fuj table. Můžu to zničit. Ty mi radši dali životnost místo objevování druhého hráče. Já půjdu třeba sem doleva. Já jsem nečekal, že to bude tak těžký. Boss by měl být nejlehčí jako odměna za to, že jsem sem vůbec dolez. A co třeba taková občas nějaká životnost by se hodila taky. Nahoru nerad chodím, tam mám krátkej dohled. Co je zase tohle? Co to je? Nějaký koule svítící. Pane bože. Tam hodím dynamit, třeba se přestanu spawnovat. Vypadá, že ne, ale tady to bych mohl zničit. To je zase ten... ta věc, kterou jsem zničil, jak se odevřel exit. Jo. Dobrý. Já se bojím. To je poslední život, někdo se mě dotkne a konec hry. Já můžu nahoru, můžu i sem, tady byly nějaký semafory, nevím k čemu. A nic tady nejde sbírat, no to je pěkný. Že to, co mám, s tím si budu muset vystačit. Fuj, tam jsou zase ty koule. A já musím nejdřív se zbavit těch tanků. Koule jsou takhle blbě. A mám dojem, že to jde zabít jenom ze spoda. No, tak to zkusím zabít vody nutno. Mám jenom 3 dynamity, to nechci plejtvat. To nebylo dobrý, já jsem se toho doopravdy dotknul. No, tak to jsem v háji. Já jsem dostal život. Já jsem hodil dynamit a já jsem čekal, že bouchne. Tak jsem běžel. A ono mi to sežrala ta koule. Takže to nebouchlo, pane bože. Kdybych si toho všimnul, tak já půjdu třeba takhle. Sakra, jo, to je asi ten boss tady, to celý ten level. Tohle není aktivní, nebude to po mně náhodou střílet, tohle je aktivní. Což to je mu radši tudy. Zkusím to zničit zase tady. To mám zničit ze všech stran. Takový dojem. Ale pak nevím, co se stane. Proč si beru peníze, už je nebudu potřebovat nikdy na nic. Protože tady zařvu. Jo, tady je další. To je jen tak tak. Cíplo to.
Dobrý. No a teďka musím zabít, počkat, a jsou vlevo, vpravo. A ten jeden bude teda nahoře? A já se musím zbavit těch tanků, jako minulé. Jsem mohl jít rovnou na tu druhou stranu. Ještě neumřel. Teď. Jau, už mě to tady zabíjí zase. Já se zbavím těch tanků a nepůjdu tam. Tyjo, tak to je konec. Před chvíli jsem ještě šanci měl, ale teďka už ne. Tak já půjdu tudy se podívat, co se tady děje. Já nepůjdu, já tudy neprojdu. Tudy taky neprojdu. Aha, takže já to musím udělat. No, tak to nevím teda jak, protože to nezvládnu. Ty koule mě dodělají. Kor teď. Já tam nemám čas vlítnout, že jo. No, konec. Takže tohle byl asi ten boss, teď bych měl nějak ze strany zničit ještě ty dva generátory zleva zprava asi. No a to by bylo asi všechno. Nebo pak ještě nějak ho zabít. Takže jsem to nedohrál, no. Ale možná, no když já nemám, bych si potřeboval koupit nějaký štít, kdybych měl štít, to bych musel mít ale jinou postavu, že bych měl člověka se štítem, použil speciálku štít. Protože to si tam můžu dokoupit někde, tu další speciálku. A to by bylo potom. Bych jenom proběh, rozsekal, hotovo. Jenže s tím bych se zase nedostal tak daleko, když tady ten má ty dynamity. No, tak nevím, no. Tak možná příště, ale nevím. Tak čau.